Modernizace Lomnické základní školy je v plném proudu. Kvůli komplikacím, na které se přišlo loni, se ale nakonec prodraží. Město proto hledalo vhodné dotační tituly, o které teď zažádalo. První dotace se bude týkat takové vlastně záležitosti, kterou jsme úplně nepředpokládali, a to je rekonstrukce tělocvičen, které vyvstaly v rámci jiného projektu, který realizujeme od loňského roku. A kde by mělo dojít teda k kompletní obnově. My jsme ji tak jako, řekl bych, trošku valili před sebou, hasili se tady v té budově, která je dneska už téměř 90 let stará, jiné větší požáry investiční, ale věděli jsme, že ta obnova těch tělocvičení kdy přijde na řadu a samozřejmě ty práce způsobené s tou sanací stropu to jenom uspíšily. Dílčí úpravy proběhly v těchto prostorách zhruba před 15 lety. Kompletní rekonstrukcí ale tělocvična nikdy neprošla. Pokračovat bychom měli se sanací proti vlhkosti, kterou děláme po etapách v celé budově, takže by se měli tělocvičně nejprve podříznout. S tím je spojená výměna celé palubovky nebo celé podlahové konstrukce. Ty náklady jsou necelých 10 milionů korun a doufáme, že MMR nám přispěje zhruba polovinou této částky. Do prostor základní školy chce město dále investovat. Druhý projekt v té škole se jedná do vybavení učebny nad těmito tělocvičnami, kde by měla dojít k instalaci počítačové techniky. Na tuto akci by měla Lomnice nad Popelkou získat státní dotaci ve výši 1,5 milionu korun. Hana Klaciková, televize RTM+.